benefity u dnešního videa. Já tě hned na začátku poprosím, jestli tomuhle videu dáš like a napíšeš komentář. Můžeš třeba napsat, jaký kapresony máš nejradši, protože za mě je to rozhodně dráček. No a taky, jestli mě neodebíráš, tak když mě začneš odebírat, budu z toho mít velikou radost, hrozně moc mi to pomůže, ať se tady můžeme setkávat co nejčastěji. Každopádně, dneska je MDŽ, aneb Mezinárodní den žen. A přítel mě pozval na večeři, takže se jdeme nachystat na večeři. Projdeš se mnou celý ten proces. Já jsem teda jako namalovaná trošičku, ale už to je fakt dost jetý, protože jsem si udělala ráno takový slaboučký make-up. To se odlíčí, musím si umýt vlásky a všechno, takže jsem si řekla, že můžeme takhle tady to všechno podniknout spolu. Nejdřív tady ještě malička to poklidím, protože všude nahazaný nějaký papíry, počítač, šperky a tak, takže pak si budeme dát vanu, kde se právě umyju vlásky, celá jsem na mydlem, ať jsem hezká voňavá a těším se na večer, protože jdeme do mojí asi nejoblíbenější restaurace v tuhle chvíli, co máme tak jako, no ne nejoblíbenější, ale mám to tam moc ráda, je to moje velice oblíbená restaurace a tam budeme. Tak se těším. Od té doby, co tam dávají ty papírový brčka, tak to je prostě katastrofa. Za prvý se to hned zlomí, je to hnusný. A nejde to tím probodnout, tohleto, takže mi to pak všude vystříkne, že? Já mám tak nějak uklizeno, aspoň z toho nejhoršího, a chci si dát tady tu masku. Já už ji tady mám strašně dlouho, fakt jako se až stydím říct, jak dlouho. Respektive já už si to ani nepamatuju. Takže tu si dám a uvidíme, co jako udělá. Doufám, že ne neplechu, ale ne krásku ze mě. Mně už se napouští voda, doufám, že mě slyšíš. To možná stopnu. No. Mně už se napouští teda voda, dala jsem si tam sůl a pěnu, jak můžeš vidět. Takže se jdu vykoupat. Já už jsem se teda vykoupala, jak vidíš, tak mám mokrý vlásky. A taky jsem se teda odlíčila s tím, že jsem si pak na obličej dala tady to. Je to teda od L'Oréalu Hydra Genius a je to fajn takový primer, spíš bych řekla. Já ho ráda používám, když se takhle znova maluju přes den, že si nechci úplně dělat svůj skincare, ale zároveň tím, že se odlíčím, tak si chci něco dát hydratačního a to mě vyhovuje tady to. Že bych si ho dala jenom tak jako v rámci skincare, to mě úplně nestačí. Ale takhle na takovou tu hydrataci přes den úplně skvělý. Tu masku nakonec nestihnu, takže tady chudinka, no tak ona už jako chvíli počká, že jo, když už tady je tak dlouho. Vrátila jsem ji zpátky do šupičku a snad si jdem zítra, ale teď jako trošku jsem v té vaně byla díl, no. Já miluju koupele s tou solí a jak to bylo vonavý, tak to bylo strašně příjemný, takže jsem se tam chvíličku zapomněla. Ale teď se už půjdu namalovat, ať si pak ještě stihnu vyfénovat vlásky. Já jsem i chtěla teda točit na TikTok to líčení, respektive hlavně zkoušení tady ty báze od, teď mě hezky ladí, báze od Milk, tady tu hydratační taky, která je strašně virální, aspoň dřív byla hodně na TikToku, já jsem ji ještě neskoušela, mám tady tu malou verzi, chci ji s tebou zkusit poprvý. Takže tu teď teda nepoužiju, protože nechci být úplně jako v časovém presu. Což bych teda upřímně byla, kdybych ji teď zkoušela, ještě to točila na TikTok, ještě sem. Chci si v klidu natočit tady ten vlog, chci se s tebou tady také trošku pokecat a připravit se, cítit se hezky, protože dneska je náš den. Já bych řekla, že se mi ten primer nebo jakoby ten krémík už docela vstřebal hezky, takže si budu dál malovat. Chci si dát nějaký make-up, který vím, že mi vydrží, v kterém vím, že se cítím dobře, takže si vezmu takový ty moje klasiky, když tady nebudem zkoušet tam tu bázi a začnu tady tím primerem od NYXu. Já už ho i tak nějak jakoby chci dodělat, už ho mám v podstatě jenom takhle. Ono to má strašně fajn balení, že se tam, vidíš, teď to možná vidíš, že se to tak jako vysouvá nahoru, takže spotřebuješ úplně všechno. A protože chci se cítit fakt hezky, chci vypadat dobře, tak si dám ještě jeden primer a to tady ten od Too Faced s broskvičkou, nebo co to je. A ten si teda nanesu takhle, hlavně na tu T-zónu. Na pleť smíchám teda dva make-upy a to tady ten od L'Oréal True Match Nude, tady ten s tím kapátkem a potom od
A potom od Estée Lauder Double Wear, a to tady ten lehčí, tady ta lehčí verze. Já mám strašně moc ráda i ten klasický. Teď ho teda zrovna tady nemám. Místo něho jsem si kupovala tady ten od Narsu, že jsem chtěla zkusit i něco jiného. Protože tam ten jsem si už fakt hodněkrát kupovala pořád dokola. Ale mám tady ten, tady tu lehčí, ale mám teda doma tady tu lehčí verzi a ta je fakt skvělá. Takže tady ty dva si namíchám, pořádně prošikuju. Protože možná vidíš, jako ten, teď mám na sobě ten L'Oreal a nějak jako úplně odstínově jsme se než sešli. Je to, jsem si kupovala v létě. A takhle štětcem to rozmíchám, smíchám, ať mi to udělá můj odstín. A když to mám takhle zapracovaný nebo rozblenděný, nebo jenom jak to říct prostě štětcem, tak se vám u Beauty Blender a celý to ještě hezky zapracuju do pleti Beauty Blender. Teď si vezmu tady ten krémový bronzer od RMS Beauty. Většinou úplně nemám trpělivost na to, to dělat tou houbičkou, i když to vypadá líp, a vezmu prostě štětec a rozblendím to štětcem. Jdu vymyslet, co si vezmu, aspoň trošku. OK, tak jsem to vymyslela a asi si vezmu tady ty černé šaty, ale fakt dlouho jsem je na sobě neměla, takže vůbec na mě se mi seděj. A jak se v nich budu cítit, ale prostě uvidíme, asi si vezmu ty, když nebudou sedět, tak nevím, ale vymyslím. Já si ráda dávám nejdřív bronzer a potom korektor, protože mi to přijde takový jako uklizenější potom. Dřív jsem to dělala tak, že jsem si udělala bronzer a tvářenku a potom až korektor, ale teď prostě, jak je hype kolem tvářenek, všichni milujeme tvářenky, já taky, takže chci, aby byla co nejvýraznější, proto si ji dávám až po korektoru. Ale ještě si namažu rty tady tím Laneige balzámkem. Nejdřív si vezmu teda na nedokonalosti, tady ten od Dior Forever Skin Correct. A dám to tam, kde je potřeba. Nechám ho tam a vezmu si tady ten od Rare Beauty, ten je úplně skvělý na oční okolí. Já jsem s ním fakt strašně moc bojovala s očním okolím, měla jsem s ním docela dost velký problém, strašně hluboký vrásky, vyrážku takovou červenou, pálilo mě to a udělala jsem několik kroků pro to, abych to tak neměla. A jedním z nich byl právě tady ten korektor a fakt úplně skvělý, ale jako nejsem schopná říct, co z toho mi vlastně nejvíc pomohlo, protože jsem udělala několik kroků a rozhodnutí ve svý skincare a právě i takhle v líčení, který mi k tomu pomohly, bylo to najednou, takže nevím, co úplně přesně, ale tady ten korektor můžu fakt strašně moc doporučit, on má totiž ten konec takovýhle kovovej, to úplně nejde vidět, že jo. A pod ty oči to je strašně příjemný, dá ho tam jenom malinko, což je důležitý, nedávat tam tunu všeho. A nejdřív zapracuju právě tady ten pod očima Beauty Blenderem, který jsem se samozřejmě předtím, než jsem se šla líčit, navlhčila. Aby byl hezky měkoučkej a poddajnej. A rozblendím to. A pak se vrhnu i na ten zbytek. Korektor, myslím toho druhýho, co jsem dávala vlastně jako první. Teď jdeme na tu tvářenku, ať se nám vrátí trošku život do toho obličeje. Nejdřív si vezmu tady tu od Milk, Lip and Cheek. Takhle. Krása. Já vím, že by se to nemělo dávat rovnou také na obličeje, ale to balení je taky fajn a baví mě to takhle přímo z toho aplikovat. Trošku rozblendím a dám tady na to tady tu od Rare Beauty v odstínu Belief. Co mám takovouhle malinkou a udělám jenom takhle tyčinky. Mám to možná trošku to světlo tady v té kameře nebo prostě v tom telefonu, jak to točím, vypadá jinak než v realitě a dělá mi to možná trošičku víc oranžovou. Ale jinak mi to jako sedí, když se také na sebe podívám hezky, ta kamera trošku mění ty barvy, jo, tak se když tak omlouvám. A štětcem to takhle rozblendím celý. Ta od Rare Beauty je fakt hodně hezky pigmentovaná, takže ji stačí malinko a já ji většinou používám právě spíš na takovýhle jako, než bych dělala úplně večerní líčení, nedělám žádný jako výrazný, silný, bo jsme to nemám v plánu, ale
Ráda ji používám právě spíš na večer než na den, když na den tak jenom jemňounce, lehounce, ale mám ji ráda, občas ji tam zařadím i tak. A ještě si dáme rozjasňovač takhle krémový, tady ten mám od Lancome. A já ho pak prstem jenom takhle rozťupu, což je velice profesionálně řečeno. A dělá to takový přirozený glowy finish, jako mám ho na rty, takhle. Já mám tady tu stoletou paletku od Benefitu. Taky, jako už ji mám fakt dlouho a vypadá už dost jako použitě. Ale já ji prostě miluji, pořád ji používám, takže si vezmu hůl. A takhle ji štětcem nanesu. Dělám to ještě předtím, než si dávám pudr a můžu si dovolit to udělat trošičku výraznější, protože se to tím pudrem ještě trošku tak jako ztratí, zapracuje. Já teď jsem zjistila, že za 7 minut máme vyrážet. Jakoby nestíhám. No, dám si teď dandelionku, prostě takovou růžovou tvářenečku, ta už mezi těma novýma, myslím si, že není. Nevím, teď bych kecala. Ale já fakt nevím teď. Teď jsem se sama sebe zmátla. Ale vezmu si takovouhle houbičku a sypký pudr. Mám tady ten od Kat Von D. A nanesu pudr takhle tam, kam je potřeba. Hlavně, že jsem to nechtěla mít v kvapu, že jo. Se spolu někde můžeme projít tady ty moje šuplíčky, kde mám kosmetiku, jaký skladuju, mohli byste to projít, protřídit spolu. Teď si vezmu tady ten velký štětec a celý to tak jako hezky přejedu, ještě propojím. No, vzhledem k tomu, že nemám vůbec už čas, tak oči budou hodně jednoduché. Vezmu si asi tady tu paletku od Huda Beauty. A vezmu si tady ten stín od NYXu. Tady ten stín od NYXu, který použiju jako základ na celý víčko. A udělám fakt hodně jednoduchý stín. Vezmu si tady tu. A ještě vezmu tady tu barvičku a dám ji jakoby těsně pod to trošičku. Takový západ slunce. Já hrozně ráda nosím tady ty teplý hnědý barvičky, protože mi to vytáhne moji barvu očí modrou. Vezmu si tady tu tmavší matrou a dám ji do vnějšího koutku. A teď si vezmu tady tu krásnou barvičku na prst. Dobře, to nevidíš. A dám ji přes to víčko. A ona je hodně jemná, možná až moc. Tak já budu míchat i tady tu dole, tady ty dvě budu míchat také na prst. A jo, to je vončo. Ještě vezmu tady tu znova tu od NYXu, tu. Ještě jednou vezmu tu tělavou od NYXu a celý to uklidím. Vezmu si tady ten rozjasňovač od Amrezy, nebo Anastasia Beverly Hills z Amrezy. A dám ho do vnitřního koutku. Asi si ještě vezmu tady ten od Becky v odstínu Opal. Mám takový mimínko. A dám ho na to. Dobrá, líp. Ještě vemu také na štětec a dám si ho sem na lícní kosti. Jako já mám za minutu vyrážet, jo? Nemám vlasy, nejsem oblečená, nejsem namalovaná, nic. No, rozpustím se, nebude to vypadat asi úplně nejlíp, ale teď mi trošičku už začnou schnout. Použiju tady ten úžasný setting spray od Benefitu, The Professional. Má úplně úžasnou střičku. A na obočí nejdřív použiju tady tu tušku od taky od Benefitu Gimme Brow Plus Volumizing. Vždycky otevřu tu špatnou stranu nejdřív. A přesto dám Gimme Brow taky od Benefitu gelíček tady ten, nebo takovou tu řasenku. A celý to zafixuju tady tím gelíkem od Anastasia Beverly Hills, tady tím klasickým průhledným. Vždycky to zafixujem. No a jako řasenku si dám tady tu od Pat McGrath. Má takovýhle kartáček. No a takhle vypadá to líčení. Je teda ještě bez zrtěnky, tu si dám, až se budu oblíkat, ale takhle očka. Snad to aspoň trochu vidíš. Líbí se mi to, cítím se v tom skvěle, jdem se oblíknout. Rychle. Rozčešu. No, mám to docela hodně mokrý. Prčic.
Mám je vyfoukaný a ještě si dám tady ten takový krémík. No to je přímo moisturizer CC krém. No dobře, tady ten krémík prostě od Alterny. A dám ho do dílek. On hezky vyživí ty vlásky, plus je tak jako uhladí, protože já mám hodně jemný. Se zpívá vedle přítel. Mě to tak trošičku skrotí. Já si jdu zkusit ty šaty, jestli mi budou sedět. Jsou teda takovýhle krásný z HM-ka, tak takový řasený. Já mám i takovou košili také černou, ale to je z takového župankového materiálu, teda teď ty jsou taky jak, no saténový, nebo já nevím, ale jde zkusit. Šatičky mi jsou, ale já se přiznám, že jsou na mě asi moc krátký. Ach jo, jako co to má být, teda mi si stárnu, ale já se v tom necítím teď úplně. Ale jako absolutně nevím, co se vezmu. Zkusím tady ty modrý, které mají takový hezký průstřihy tady, jak to bude vypadat. Já si myslím, že to by šlo. Nalakuju se vlasy. Úplně slyším přítel, jak mi řekne, vem se silonky, nastydneš, ale já na ně fakt nemám nálad. Já mám taky jeboučký, jemňoučký nožky teď a nemám vůbec náladu si brát silonky, takže si je prostě neberu. Dala jsem si jenom také náušničky, prstýnky, vezmu si černý sáčko. Nejdřív jsem si říkala, že si vemu jako oversize, ale takhle. Kabelku si beru tady tu, protože nestíhám a už vnímám věci, vezmu si kozačky a utíkám. Na rty jsem si dala olejček od Dioru, navonila jsem se Chanelem 5, pudrovou verzi a do vlásku jsem si dala Jizu parfém přímo na vlásky. Takže už si vezmu jenom kozačky a utíkám. Já už mám teda úplně brutální hlad a my vyrážíme. My už jsme přijeli domů, skvěle jsme se nejedli, možná až moc. Jsme fakt jako předspaný trošičku, neva? Každopádně já ti moc děkuji za sledování tohohle videjka. Budu moc ráda, když mu dáš like, okomentuješ ho a jestli mě neodebíráš, tak když mi dáš odběr a uvidíme se příště.